Takže lehce to prokroužím. Nebo nechám se překvapit. Na rovinu úplně v pohodě. Ten sladký zázvor, nebo to sladké zázvorové doplnilo to smrkové a přiznám se, že chuťové to vůbec není špatné. Tak jo. Takže já to stáhnu. Stáhnu to skalu, který se za ty 2,5 měsíce vytvořil. Nemám dneska k dispozici žádný volný větší demijohn, takže stáhnu to teda do té kvasné nádoby. Tady se mi to smíchá, přidám bentonit, který už jsem si nechal dělat a nechám to zase 14 dní měsíc svému sudu. A v této fázi už jsem si vychystal bentonit na vyčíření předtím, než tam přiliju zázvorové víno z třetího demijohnu, aby se mi to krásně v celém objemu rozmíchalo. Ten rozdíl mezi tím vyčištěným vínem a mezi tím, které se ještě čistí, tak je opravdu znatelný. To víno má krásnou barvu, jiskru, je prostě krásné. Až mi je líto trošičku ho tam lít, ale opravdu bylo hodně sladké. A myslím si, že to výborně doplní ty smrkové výlonky. Tak a mám stočeno. Důkladně to celé promíchám, ať se mi ten bentonit dostane do celého objemu. No a nechám to odpočívat. Myslím si, že bude během týdne maximálně 2 večířené. Pak to vidím teda na nějaké závěrečné rezime. Po dalších 3 týdnech už víno vůbec nepracuje. A mrkneme, jak jsme na tom s bentonitem, který jsme přidali do toho vína. Nevím, jestli se mi podaří teda ten kal zaostřit, nicméně tady dole jde krásně vidět. Nachystal jsem si demijohny. Ty demijohny jsem si vybavil takovouhle ochranou, konkrétně je to karimatka, kterou jsem koupil si za 80 Kč a mám ji na 9 demijohnech, takže tak, aby se mi nerozbily při manipulaci. Dole sice nic nemám, ale minimálně aspoň na ten bok, kdy opravdu člověk omylem ťukne a neštěstí je na světě. Hadičku i demijohny mám vydezinfikované.
opařené párou. Mám tady jednoduchý kávový filtr, přes který to teď ještě pro jistotu proženu. A stáhnu to do 3D Mijonu, nebo to nechám následně odpočívat. A nechám to takhle pomalu filtrovat přes kávový filtr, ať se mi tam nedostane ani troška bentonitu. Samozřejmostí je malá ochutnávka, tak ať vím, co budu dávat do sklepa. Ve chvíli, kdy už stačíme ten zbytek toho vína, tak tady ten kal a ten bentonit, i to, jak je usazený, jde vidět hodně dobře. No a myslím si, že mám hotovo. V tuto chvíli je výsledek asi takový, že mám 12 litrů vína. Smíchal jsem teda dohromady smrkové výhonky a smrkové výhonky a zázvor. No a samotné zázvorové víno. Ochutnám teda ten výsledek. Víno už je opravdu vyčištěné, je úplně křišťálově průzračné. Vůně, ta je hodně zajímavá. Míchá se tam ten zázvor s těmi smrkovými výhonky. Je to něco mezi lesem a zázvorem. Samotné chuti, tak jak vidíte, už se netřepu tak jako minule. Už je to opravdu o něčem jiném. Myslím si, že tomu pomohla ta kombinace s tím zázvorem samotným. Není to špatné, nicméně není to asi můj šálek kávy. Není to nic, co bych dokázal srovnat třeba s vínem z zeleného čaje a brusinek. S tím se to srovnávat opravdu nedá. Chutivé to není špatné, je to taková specifická chuť. Těžce se to popisuje. Nepřirovnával bych to k Alpě, ale takového něčemu lesnímu opravdu. Co se týče toho vína jako takového, jak jsem říkal už na samotném začátku, tak recept na to prakticky nebyl, jenom jeden a ten byl víceméně takový, že nahraďte květin pampelišky stejným množstvím výhonků smrkových. Když si to takhle shrnu a udělám nějaký závěr, na nějaký pokus, jo, není to špatné. Chyba byla na začátku asi ta, že použil jsem teda citron. Ten citron tam byl opravdu hodně výrazný. Použil jsem ho včetně té bílé části, což byl asi největší problém a úplně stejně se mi letos moc nevyvedlo víno z květu černého bezu. Ten citron to doslova zabil. Možná, co bych teda doporučil tím pádem, tu citronovou kůru nastolovat zvlášť, vybrat zvlášť dužninu, dát toho citronu méně, tak aby nebyl opravdu tak výrazný, aby nezastínil ty výhonky samotné. Možná bych doporučil na dobu toho kvašení tam i pár těch smrkových výhonků nechat, ale nemoc dlouho, protože mohlo by se stát to, že by to začalo hnít a začalo by to, chytlo by to nějakou pachuť, nebo by se to víno mohlo samotné vlastně zkazit. Dál bych asi doporučil nějakou kombinaci s něčím jiným. Myslím si, že ten zázvor k tomu docela sedí.
A kombinace zázvor a smrkové výjimky, docela to jde. Není to opravdu jakoby nejhorší. No, já v tuto chvíli vemu ty dva plné demižony, dám je do sklepa, nechám je tam odpočívat pár měsíců, než si na ně zase vzpomenu, než zjistím, že mi došly demižony a bude třeba dát něco do lahví, takže nechám to tam. Ty dva litry, které mi zbyly v tom třetím demižonu, tak to hodím do lahví, hodím to do ledničky a za dva večery je to pryč, takže o tohle bych se nebál. Takže experiment vyvedený, nevyvedený, spíš ne. Na druhou stranu zachránilo mi to zázvor, takže doporučuji spíš nakombinovat, dejme tomu, s tím zázvorem samotným. Toť asi vše. Alkoholu naměřil jsem ještě 15%, což je úplně v pohodě. Jinak teď jsem si vzpomněl k té hořkosti z té bílé části citronu, tak tím, že to leželo další, tuším, 2 měsíce celkově, tak ta hořkost už tam opravdu není. Zmizela a věřím, že ještě dalším ležením zmizí i ty další zbytky. No takže přeju vám hodně úspěchu při výrobě domácích vín. A v tuto chvíli mám natočené víno z černého rybízu. Čekáme dýně, na to jsem zvědavý. Budu dělat šípkové, ale tomu už jsem vlastně video natočil. V tuto chvíli asi mi nenapadá nic dalšího, co bych mohl dělat. Možná zkusím to zázvorové, pokud bude na to čas a prostor. A uvidím, co dál. Každopádně, díky, že mě sledujete a přicházíte další a další do skupiny a další na YouTube. A jednoduše na zdraví, ať vám chutná, ať se vám daří.